Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska je tady se mnou Neny. Ahoj. Čus. Nazdar, Luke. Hele, Neny je dneska už rapper a v minulosti ale hrál fotbal, hrál i za mládežnickou reprezentaci a hrál v Brně a všude jinde. Tak jestli nám to můžeš tak nějak postupně popsat. A dostaneme se postupně, co bychom třeba mohli vzkázat mladým klukům, který hrajou fotbal. OK. Ty vole, tak začínal jsem úplně v té nejnižší soutěži, co existuje, v okrese, v takové malé vesnici, která se jmenuje Šanov, je to na Znojemsku. A já jsem z prvopočátku ten fotbal jako nějak extra nemusel, jak to běželo v televizi, já jsem si říkal, že to je opět demetní sport. A potom mě otec ty vole přivedl na nějaký trénink fotbalovej a já jsem si to jakože ušahal, jaký to je ty vole kopat do balonu a přišlo mi to strašně zajímavý. Aha. Takže jsem vlastně začal hrát no, v Šanově. To bylo ty vole tak nějak... Kolik ti bylo? Úplně Lilliput jsem byl. Mm-hmm. Úplně malinký. To jsem začal chodit třeba 4-5 let. Okay, fakt, úplně, jako ultra. No a chytlo mi to ty vole jakože natolik, že jsem byl de facto ty vole veškerý volný čas buď na hřišti nebo na kopci, kde jsem pak nabíral rychlost, ale k tomu jsem se dostal až časem. Nejdřív jsem to ty vole chtěl trošku technicky zvládat, takže... Okay. Takže jsem furt s balonem lítal a to jenom klasicky nebylo co dělat na vesnici, no, takže nebyl internet, nebyl Facebook a tak dále, takže se jebla kabela do rohu po škole a letělo se na hřiště a tam jsem to začal tak nějak jako rozvíjet ty fotbalový skills. A kam si potom pokračoval? Ty jsi se dostal nějakým způsobem do Brna? No jasně, to bylo takovou přesmíčkou přes Znojmo, ty vole. Já jsem... Jelikož jsem trénoval víc než ostatní, tak jsem klasicky začal ty svoje vrstevníky převyšovat, takže jsem ty vole, já nevím, už v 11 letech třeba hrál za muže, za Šanov. Jakože za 18 plus, jo? No, jako už za chlapí. V 11. No. Nebo ve 12 možná, víš, jako jsem byl malý, okay. Jsem jako si jak to vypadalo? Ale jako v pohodě, já jsem mi tam jako dával svým osličky. Víš co, to byla úplně nízká soutěž, takže oni byli ty vole tlustí okay, a to, okay, takže okay, já jsem okay. Tam docela běhal. Takže jsem je uběhal trošku a fakt tuším ve 12, no to tak nějak bylo. A pak už byly nějaké ty nabídky z vyšších soutěží, tak tam se otevírala zrovna sportovní škola ve Znojmě. A já jsem čekoval předtím Edgara Davice a tak, víš, on byl na sportovní škole, tak říkám, ty vole mrda, vzal jsem kámoše a jeli jsme na testy, no mysleli jsme, že jdem na testy do té sportovní školy, tam jsme dojeli ty vole s Baťohem, že jdem dělat nějaký brutální testy ty vole a tam byl trenér a on říká, jo, berem vás, víš, z nějakých testů, kurva, jsem si říkal svůj slalom nebo něco, okay, víš, prostě okay. Nás tam nabírali, no a takže tam jsem začal hrát. Vezme mě vlastně za žáky, tam se hrála, já nevím, nějaká druhá, třetí liga a potom, tam to bylo ještě, že jsem se jakože rozkoukával v té vyšší soutěži, že jsem úplně jako nováček, víš co, v cizím prostředí a tak dál. No a potom oni byli dva znojemský týmy, které se potom sloučili a začala se hrát vlastně první žákovská liga a tam jsem byl ještě takovej, ty vole, jsem měl kokota trenéra, ty vole, a on mě furt říkal, že jsem jako pomalý, ne? Okay. A já jsem právě na základě toho chodil furt na ten kopec, jak jsem ti povídal, že jo, jsem jakože nabíral rychlost na ty kokos a... Jak jsi tu rychlost jako nabíhal? No, nabíral. Hele, já jsem si dal, tam je ty vole kopec, který byl třeba 300 metrů dlouhý a jak máš sloup a sloup, takovej ten telefonní, ne? Tak jsem vždycky vybral sprintem k prvnímu, pěšky zpátky nebo pomaličku jsem se vrátil na start, pak sprintem k druhému, zase zpátky sprintem k třetímu a tady takhle úplně jakože dlouhý trasy. No a to jakože ten trenér neviděl úplně tak, že chodím si dávat navíc, takže on si furt myslel, že jsem pomalej, no a postupem času, tak já jsem jakože jsem v té žákovské lize byl nejlepší střelec týmu, ale furt jsem jakože hrával poločas, víš co, jenom vždycky na druhý poločas. Ty jsi jako už nemohl ten druhý poločas. No, on si to myslel, že jako nemůžu, ale přitom já jsem jako tu fyzičku už nejlepší, protože jsem trénoval víc než ostatní. No a... A proč si to myslel? Protože je debil. Ne, hele, ono to ještě v té době bylo tak, že my jsme tam měli jednoho útočníka, který ty vole byl jeho otec, tak byl kamarád toho trenéra, víš, jo, takže ten musel hrávat a to bylo jako takový jako vtipný. No, každopádně taky vysvobození z toho tak bylo, když jsem potom přistoupil vlastně do dorostu už, tak víš co, novej trenér, pohoda. A to jsem začal jakože sypat hodně gólů, to se navel jako hodně gólů. Já jsem během toho prvního půl roku, tak já jsem přeskákal vlastně, jsem byl v šestnáctkách a postupně jsem začal hrát za sedmnáctky, osmnáctky, devatenáctky a končil jsem sezonu už vlastně v devatenáctkách.
A já jsem hrával vlastně za všechny ty týmy, že prioritně tak byly devatenáctky, protože že na těch to stálo. A tak tam jsem byl, tuším, druhý nejlepší střelec soutěže. Pak jsem byl v osmnáctkách třeba třetí nejlepší střelec a tohle. A jednou se to sešlo tak, že jsem byl ve všech čtyřech vlastně týmech v kanonýrech. Byl region sport a prostě všude jsem byl jakože psaný. A pamatuju si, že jednou přijel nějaký tým, jestli z Lín to byl nebo co si, a nějaký ten funkcionář tak se ptal, že co ty vaši bratři, že kteří bratři, no ti kanonýři, ne? To jsem všechno já. Okay. No, takže takže jsem to sypal a potom vlastně v 16 letech, jak skončila ten první rok dorostu, tak už jsem byl přiřazený vlastně do mužů. Ve Znojmě. Ve Znojmě, no. Hmm. Tam byla Moravskoslezská liga a vlastně během té přípravy tak ono se řešilo, kam přestoupím, protože ono to bylo jako fakt víc týmu, jako hodilo nějakou nabídku, tam bylo Slovácko se řešilo, Olomouc, Brno a ten Bayer Leverkusen, to si pamatuju. Hmm. Říkám, kurva, jak ty do Německa. A jak se takovýhle nabídky řeší? Nebo to by bylo kolik? 16? Mě bylo 16, no. A zrovna ono se to sebilo tyhle strašně rychle. Ono, já jsem to nestihl, ale jsem na furgony, víš co, takže... Nestihl, přemýšlel. No, třeba manažera, jako jsem já, že jo? No právě. To bys byl v tom Německu, když trval. Přesně. No a v tomto období právě přišel manažer. Já jsem měl, v 16 jsem vlastně podepsal toho Nehodu. Ten měl Nedvěda v té době, takže úplně jako kápo. No a přes něj vlastně šly všechny tady tyto nabídky kam jít. A já jsem chtěl do toho Německa, že jo, samozřejmě každý mladý bych chtěl do zahraničí hnedka vylitnout. A pak přišla ta věc, že ne, rozhraj se v české lize a potom do zahraničí. Samozřejmě to dělají proto, že chtějí tě vychovat a prodat potom za větší bakuly, aby měli z toho lovet. To je asi jediná věc, proč si myslím, že se to dělá. Částečně, ono zase v Německu na tebe budou koukat jinak, když do toho Leverkusenu potom přijdeš, že už dáváš góly v prvním týmu, tak na tebe pak zase taky koukají. Hey, jasně, ale když si představíš, že budeš trénovat ty vole s dorostem Leverkusenu nebo s dorostem ty vole tady Olomouce, tak 100% tě mnohem víc ti dá tady toto, protože tam máš větší nároky, větší konkurenci a mnohem víc, větší tréninkové nasazení podle mě. Hele, to určitě. Ale zase na druhou stranu máš prostě dřív se můžeš dostat do prvního týmu v český lize. To je to pro, víš? A zase ono má to svoje pro i proti. Je to takový, no právě. Ale já jsem spíš za tu cestu, aby mladší kluci zůstávali tady a potom šli do zahraničí. Asi jo. Nebo ono záleží, samozřejmě, když úplně přerosteš a už hraješ jako v Ačku, jako třeba Adam Hložek hraje v 16, nebo v 16 začal hrát za Spartu. No jasně, no. Proti za Ačko. Prostě úplně frér, zdravím. A tak potom samozřejmě teď už si říkám, pokud by dostal tu nabídku z zahraničí, tak bych byl úplně v pohodě a byl bych i rád, kdyby někam šel. Jasně. Ale pro mě je podle mě lepší, aby se dostal nejdřív do toho, že bude hrát za ty chlapy. Protože když si vemeš i třeba ty velký týmy, tak kolik hráčů z toho Leverkusenu, z té akademie, teďka hraje v Ačku. Nevím, nemám tu statistiku, ale málo, víš? To jako 100% jo, ale zase si myslím, že i kdyby ses nechytl úplně v Ačku tu Leverkusenu a potom se vracel z Leverkusenu do české ligy, tak máš mnohem větší náskok před těma vrstevníkama, co vyrůstají tady v té české lize, podle mě. Měl bys náskok, otázka je potom hlava. Protože tedy z horšího, teda z lepšího do horšího. No. Víš, a potom, protože takovýchhle kluků bylo spoustu, který no, byli, další, víš, jsou i kluci, co třeba byli v Interu a tak, a teďka třeba, nebo v akademii, jasně. A teďka nehrajou ani v české lize, protože to prostě nezvládli mentálně. Mm-hmm. Víš, co seš v tom Interu, a nebo v tom velkém týmu, ty bys mohl být v tom Německu. A ty, když se tam neprosadíš a pak jdeš do Česka, tak to bereš hrozně jako krok zpátky a psychicky tě to pak může položit. Víš, že už nemáš takovou tu motivaci. Zatímco, když začínáš v Čechách, tak když víš postupně, jdeš furt kručku po kručku jako nahoru. Hele, to já si myslím, že to je zásadní věc, co je ve fotbale, jak se ptal na to, co je třeba důležitý, tak nejzásadnější věc a mnohem víc než fyzička a technika a všechno ostatní, tak je hlava, ty vole. A to je právě to, co si myslím, že by se mělo řešit v těch klubech. Podle mě ideální by bylo, kdyby měli ty vole nějaké sezení, prostě nějakým mentorem nebo psychologem nebo něco takového, který by jim tu hlavu trošku strukturoval. Začnu dělat semináře asi. No jasně. Protože když to tak vezmeš, tak ty vole, ono de facto pořád je to fotbal, že máš určitou rychlost, nemůžeš být vole o 3 sekundy rychlejší než druhej, prostě jsou tam nějaký rozdíly samozřejmě technicky v rychlosti a tak dál. Ale ty vole, nejvíc rozhoduje prostě ta hlava. Já tady toto jsem zažil fakt, když nevím, jestli nepřeskakuju, ale když jsem šel vlastně poprvé s ligáčema, tak koukáš na ně v televizi a tak nějak je máš na nějakým piedestalu
A potom, když se s něma na hřišti, piedestal je takový, že jsou jak kdyby bohové, okay. Jako vejš, že k ním vzhlížíš. Mm-hmm. A pak, když si s něma stoupí, tak když s takovým jakože až přehnaným respektem na to hřiště a až se, nevíš, jestli jim má říct ty vole dobrý den nebo čau. A potom, když jsi na tom hřišti, tak ty vole zjistí, že ty vole jsi rychlejší než oni, že ty vole dáš jim housle a pak dáš šibenku. Víš se, že vlastně tam v tom sportu až takový rozdíly nejsou. A jediný rozdíl tak je, že oni to mají v té hlavě nastavený tak, že oni už to zvládli, tady toto, tento level. Jo, to určitě souhlasím, hlava je extrémně důležitá a nejeden český fotbalista na tom vyhořel, ještě se k tomu dostaneme. Jako jasně. No a tohle, ty jsi se ptal na to, jak jsem se do Brna dostal, že? Jo. Jak jsi se dostal do Brna. No a potom teda, tak jsme se domluvili, že Brno, že půjdu do Brna, protože Brno bylo... Nebo takhle, spíš proč nevyšlo to Německo? To bylo kvůli tomu, že vlastně... Jasně, to jsme se domluvili s tím manažerem. Mm. Já jsem chtěl tam, samozřejmě. A on právě tady na základě toho, že říkal lepší, udělí si jméno v české lize a potom přestoupíš a tak říkám OK. A jak to bylo finančně? Byl tam nějaký rozdíl, si v Německu dostal, měl nabídku na víc peněz, nebo to jste vůbec neřešili finance? Hele, finance jsme tam ještě vůbec neřešili. Ještě vůbec nebyly řešeny. OK. Takže vlastně agenti... Nebo možná on to řešil, ale já s tím se to nedostalo, ta informace. A to je zase dobrý, to se mi líbí, že se řešili, víš, ty nabídky. Jasně. Tak, že chceš Německo, chceš Česko. A neřešili jste tam finance, což v takhle mladém věku je podle mě jako docela dost důležitý. OK, takže domluvili jste se na tom, že zůstaneš v české lize. Jasně. A proč teda Brno, když těch nabídek bylo víc? Hele, protože to bylo od Znojma nejblíž a asi je to největší město, když to vezmeš pohnedka po Praze, v republice. A byl takový potenciál, že půjdou veš, nebo chtěli hrát v té době o poháry, takže... Trošku mě tlačil na to, abych šel do Brna, ale mě se to jako zamlouvalo taky. Jo. Mě se Brno líbilo jako město a pořád jen jako je to dobrý klub, no. Nebo byl to dobrý, nevím, teďka hraju vůbec ligu. Asi druhou, já Česko nesledu, ale myslím, že druhou. Určitě hrou druhou. No okej, a dostal se teda do Brna, bylo ti kolik, 16, 17? 16, no, v 16. A jak to tam teda probíhalo, za jakou věkovku si hrál? Yes. Já jsem vlastně šel do toho rovnou do 19. A tam jsem vlastně začal hrát za ně. Během pár týdnů tak přišla nominace vlastně do repre do 18. A pak se to tak nějak jako spustilo. To bylo potom strašně rychlý. Ono je to, se k tobě aj jinak chovají, víš, že přijedu z repre a to bylo super, že jsme hráli v Itálii, hned jsem dal banána při startu. A za 18. Za 18, no. A vrátil se zpátky a já jsem chtěl vapory, nechtěl se hrát v Nikech a už na letišti tak volal manažer, že čeká, že se potkáme v tom v hotelu a že chceš Nike, že? Já říkám jasně, no, tak tady podepiš toto a budeš dostávat vodní kopačky a všechno, co budeš chtít. Říkám ty vole, OK, super, a že už se tak nějak tobě chovají s takovým respektem a mimo to ti prohodí, že navyšili ti smlouvu v Brně, že za ty, jakože za start v repre a tak nějak jako staral se. Bylo to jak v bavlnce, no, tak říkám krása, vole. Cítíš jak král potom, protože víš, že každý běhá ke stranu. Jo. A to bylo ještě prdel, že já jsem chodil ty vole na nějaký pojašený učňák tady v Brně. Mm-hmm. A ono bylo, Brno tak má sportovní školu Eldo, to je jako střední škola a já jsem přestupoval nějak v půlce roku, takže já jsem nemohl úplně tam přestoupit, protože měli plný stav. Jo. Tak mi řekli, buď budu rok čekat a pak půjdu na to Eldo, anebo půjdu na učňák a potom si dodělám 2 roky nástavbu. A tak říkám, OK, půjdu na ten učňák. Já se tam nemusel chodit, já jsem měl individuální plán, takže já jsem chodil třeba jednou, dvakrát týdně do školy, jenom na testy. Já jsem se učil sám doma, protože jsme trénovali dopoledne. A chodil jsem na zkoušky a potom vlastně, proč jsem o tom začal mluvit? Protože to byla prděl, že jsem měl jako zrovna jsem se vrátil z repre a měli jsme nějakou praxi a tam jsem dělal nějaký ty vole sádl kartony, takže prostě vyrousíš monterkák a tohle. A jako kokos, dojedeš ty vole z repre, ty vole ten 5-hvězdičkový hotel kokos a dojedeš prostě a dostaneš monterky a jdeš to špídlat. To bylo dobrý, no. Dobrý flashback. No jasně, no. No okej, okay, a hrál si teda, nebo dostal se z toho 18 repre a v tom Brně si hrál teda za 19 a nějak si tam dával góly. Yes. Tam to bylo dobrý, no. Tam já jsem vlastně v 17, tak už jsem začal chodit, nebo jezdit s rezervou, to hrál vlastně druhou ligu českou. To jsme se bavili, já jsem si to projížděl, protože on to je fakt led jak svině a měl jsem 2 zranění, jakože zásadní, kdy tohle. Jsi měl už až potom. Já ti to vysvětlím, jak to všechno bylo přesně.
První zranění bylo, to bylo v 17 letech, to jsem ještě jakž tak zvládl. A tam bylo, byli jsme v Portugalsku na repre. A vrátili jsme se z repre, byli jsme přeřazeni vlastně už do Ačka, úplně jako do týmu, s Ondrou Mazuchem a s Tomášem Okleštěkem. A byl poslední jako trénink. Ty a oni dva. Já a oni dva, no. A už jsme věci nafasovali všechno, že prostě potom bude volno nějaký ten měsíc nebo kolik je a nastoupíme do přípravy. A já jsem, ty byl poslední trénink a hráli jsme takový to na 3 doteky a jak vždycky na posledních 5 minut, tak trenér řekne neomezeně. Víš, to je pro mě, vole, vezmu balal jednoho druhého, udělám šutrinka. No a tak jsem jako fakt udělal to jednoho druhého a ty vole zprava si vyřídil ten, jak se jmenuje, Aleš Pacák, kokoza, s kluzem, tak mi zjel na stojnou nohu a přelomil mi kotník, tak jsem měl naštiplý kloubní pouzdro, přetržený vazy a chylovku úplně pochromanou, takže to bylo první zranění. Myslíš, to udělal schválně? Ne, určitě. Ne, on byl prostě takový neotasaný. Okay. To byl nějaký kluk. Back byl, víš, a takový, že technicky moc neuměl a jemu uděláš něco, co on nezná, tak ti zajede, víš co. Okay, tak to bylo vlastně, už jsem předběhl asi otázku, že jsi chtěl zeptat. Pohodě, jak to jakoby skončilo. No, tohle zranění jsem ještě ustál, sice jako mi uteklo to přeřazení do Ačka, protože potom zranění, co jsem byl asi, já nevím, 3/4 roku v prdeli, tak potom jsem se vracel zase jakože zpátky. 3/4 roku si nehrál. No, 3/4 roku, no. Kýz rekonvalescenci, to bylo jako dlouho. A vracel jsem se zpátky do dorostu, což bylo jako pro mě, jak jsme se bavili, tak psychicky úplně na hovno. Že teďka furt si zvyklý, že hraješ ty vole tady o 2, 3, 4 roky staršíma hráčima, ty vole už jakože chodíš s tohle s mužima trénovat, všechno možný. No a pak taková brzda, tak ty vole to jsem jako špatně kousal, ale ty vole řekl jsem si OK, v pohodě. Jdem makat, máknu na tom, vrátím se a to se mi jako podařilo vrátit jako fakt rychle, protože ty vole, já jsem si dal třeba 3 měsíce úplně drill, že jsem jel jsem úplně z Brna, jel jsem k mamce a trénoval jsem sám, ale fakt jako hodně, že já jsem trénoval třeba 4x, 5x denně, že furt úplně imrvere jsem trénoval, prostě chtěl jsem to úplně narvat, jak to šlo. A vrátil jsem se strašně rychle, to jsem ještě jako naskočil, potom vlastně to nějak bylo na přelomu sezóny, takže potom už jsem šel zase jakože do toho, do rezervy, už trénovat a vypadalo to všechno vlastně krásně, vrátil jsem se zpátky do repre, zase došla pozvánka, takže jeli jsme, hrali jsme i to nějaký UEFA, nebo nevím jak, ne UEFA, ne, ty vole, nevím, nějaký prostě turnaj, byla tam Anglie, Polsko, Francie, tuším, okay. V Polsku to bylo, a takže tam jsem byl už, jakože zase jsem byl fresh, úplně paráda, a za tu, to byla zrovna příprava, a dával jsem banánu, jak svině, bylo třeba, já nevím, 10 zápasů, dal jsem třeba 13-14 gólů, něco takového, že jako byl jsem tak nějak už, že už jsem čekal, kdy řeknou pojď do Ačka. No a zároveň v tu dobu tak se chystalo mistrovství světa 20, takže odjel jsem, byly dva vlastně před tím turnajem, dva srazy repre, takový ty soustředění třeba 3 denní, tak na prvním jsem byl, v pohodě, odjelo se to, tam se rád tuším taky nějaký přípravák, nevím už přesně to fakt dlouho. A potom vlastně byl ten úplně ten poslední, kam jsem byl vlastně nominovaný, že odjede se ten poslední, tam už byl jenom takový ten uší kádr, co jede na to mistrovství. A asi ty vole 4-5 týdnů, to si pamatuju, že bylo ze juniorku a zase Aleš Pacák. Kámo, teďka na koleno pro změnu. A debilně zase, předtím to bylo ty vole poslední 3 minuty tréninku a teďka to bylo předzápasové rozcvičení, kámo. Předzápasové rozcvičení. Víš, že hraješ tam prostě bago tohle, ale mi před zápasem zajel kolenem na koleno a já úplně, to je čurák. Hned jsem věděl, že zle, vole, mu puchlo to. A byl jsem hajzlu, no. A to bylo před jakým zápasem teda? To bylo před zápasem za rezervu Brna a bylo to 5 týdnů před, nebo plásnu 5-6 týdnů před mistrovstvím světa, bylo to soustředění a pak už se jelo na to. Mistrovství světa 20. 20, no. Okay. A jak dlouho jsi teda byl mimo kvůli tomu kolení? Nebo určitě jsi nehrál ten zápas, jo, ale potom? Ale tam to šlo všechno do hajzlu. To bylo, jako to už považuji tak za konec takový ty vrcholové kariéry, že já už jsem to psychicky nedal tady toto období, protože byl jsem v hajzlu půl roku, dejme tomu,
Půl roku, jo, s tím no, kolenem. Zhruba tak, no. Do toho mi zemřel otec, takže další jako fakec a úplně sebe nasrané na svět. Ty vole, já jsem měl celý život takovou jasnou vizi, že budu, ty vole, ve 20 letech hrát v Liverpoolu a Ligu mistrů. Víš, já jsem... Vkázat ruku. Jasně, Liverpool. Měl jsem jasnou vizi, že třeba mladý, víš, prostě chtěl jsem tam být mladý a tady tímto, já jsem to bral jako takovou věc, že mi ujel vlak. Jo, jo. Že, a teďka ještě koukáš na to v televizi, jak se jim daří, a jel tam vlastně Luboš Kalura místo mě. Jo, tam jenom, abyste to pochopili, tak ty jsi se zranil. Jasně. A jako náhrada za tebe, Luba, který se zranil, tak tam měl vlastně Luboš Kalura. Jasně. A tomu se tam jako zadařilo extrémně, zdravím Luboše. Tak ten udělal potom jako velkou kariéru pěknou a potom to bylo takový ten moment, kdy ty vole fakt se zadaří v pravý moment a rozkupovali ty vole polovinu týmu do světa. Oni vlastně skončili druhý na tom mistří. No, vlastně, já si pamatuju, já jsem se na to díval. Ty to by bylo hustý vlastně, já jsem se na to díval, si pamatuju, ale tam prostě ve finále hrál snad Agüero, myslím, no, jasně, protože fakt superstar úplně tam hráli. A teď jako vtipný, když tam vlastně mohl běhat, ty víš, když to zpětně vědomil, jsem se na to díval. A opět, kdybych teď tam viděl běhat, tak by to bylo divný prostě úplně. To je haluz, no. No a skončilo teda mistrovství světa 20, ty jsi byl furt zraněný. No jasně. No a ono už to bylo potom v hajzlu, víš, že ty v očích nebo celkově na tom žebříčku, jak jsi prostě na špičce, jak jsem ti říkal, že se vrátíš z té repre a všichni ti spou do prdele všechno, co potřebuješ, i to, co nepotřebuješ, tak to bylo úplně přesně naopak. Že já jsem došel, vrátil jsem se ty vole po půl roce a teďka, že ho kluky nosili na rukách, protože mega úspěch, takže je tlačili chvíli možně a já jsem byl až někdy ty vole 10. kolo uvozu. A víš co, jednou tě tam do juniorky, do toho vlastně do rezervy a to už jako, že mě doběhli i ty ostatní, před kterýma jsem byl 3-4 roky, takže pro mě to nebyla úplně nějak extra jakože motivace makat a první co, tak jdu ty vole na první trénink a tam mě čekal takovej člověk, který dělal vlastně pro nehodu a dělal... Potom zranění. Jasně, potom zranění, no. Tak první trénink po tom zranění mě tam čekal před stadionem, tak říkám, ty vole, pokecáme, říká, že mám přijít, ty vole, nevím, třeba o hoďku dřív, tak jsem přišel, že sedem na kafe, tak jsme ty vole seděli a vole, on ti říká, hele, stalo se, co se stalo, máš půl roku na to, aby se dostal do ligy, nebo se ukončíme. Víte, říkám, díky brácho, pozuzení, jak jsi měl tady takto. A tohle je i možná takovej... I pro lidi nebo pro mladší kluky, kteří hrajou fotbal, že oni se k vám ty lidi chovají hezky, dokud se vám daří. Ale potom je právě otázka, jak se k vám budou chovat, když se vám přestane dařit. A to je zase ta lidská stránka. Nechci tady nejako útočit, prostě je to business. Hej, no právě, to je přesně ta věc, že oni by se měli, ty mladí fotbalisti, uvědomit, že on je to v první řadě business. A přátelsky se k tobě lidi chovají jenom v ten moment, kdy jsi pro ně biznisově zajímavý, ale v moment, kdy nejseš, tak už tam to přátelství úplně vypne, protože ono to dělané jako hodně na oko. Podle mě. Jako nemyslím, že třeba potom, když už jsou jako velcí ti hráči, myslím, že třeba Nehoda s Nedvědem, tak vole do dneska jsou jakože kámoši. Jasně. Ale protože to, že... on mu furt vydělává. No jasně, no. Nebo teď už možná ne, ale prostě celou kariéru mu vydělával, tak ono, když seš celou kariéru, je to něco jiného. Ale myslím hlavně u těch mladých, pokud se bavíme do 20 let. Jasně. Víš, tak tam je to hrozně tenká ta hra mezi tím úspěchem a neúspěchem. A k těm velkým talentům jasně se k ním chovají hezky. Prostě víš, chtějí mít na své straně, chtějí mít u sebe podepsaný a je to přirozený. Ale potom je právě otázka, přijde nějaký zranění a on to není o tom, že ten agent za váma chodí a no jasně, víš, pozbuzuje se... vás a říká, pojď, my to spolu dáme. Ne, on tam má další 20 kluků a je mu to ve finále jedno. Přesně, no. Kor pro mladýho typka, tak je to úplně šílený, ty vole. Já jsem, víš, že takový naivní seš ještě. Já jsem neměl nikoho jako v rodině, kdo by do fotbalu nějak viděl nebo do toho biznisu okolo toho, takže jsem neměl tyto informace, takže seš takový naivní a věříš, ty vole, že to, co ti říkají, tak je opravdu pravda. A potom ty vole pár nepodařených věcí a naraz se to úplně změní a máš ty vole zasraně chaos v hlavě a vůbec nevíš, jestli to chceš dělat, tak jako hodně mi to znechutilo, no, ten fotbal. A ono tam určitě byl i ten faktor, že nejenom Luboš, ale víš co, že no, i další kluci, oni dostali vlastně to asi úplně vysněný angažmá, protože nevím, jestli Rusko je potom nejvíc vysněný, ale dostali obrovský smlouvy. No jasně, no. Víš co, to jsi mi vlastně říkal, že
Ty jsi byl nějak ještě zraněný a no vlastně, Luba tam přijel, vole, v Audině, vole. Nějaký nový Audině a ty jsi tam byl šalinou, ne? No, asi tak, jsi jak Golfa trojkový od té doby. Okay. No, takže to je jenom, taky zas takový, ono je to hrozně těžký na tu psychiku, zvlášť v tom mladém věku, prostě. To je o tom vlastně, to je i celý tvůj příběh, je o psychice vlastně, no, jasně, když nad tím takhle se bavíme. Takže kdybys měl v pohodě hlavu, tak podle mě dneska ještě by to šlo, hraješ, určitě, jakože jsi byl mladý. Potom se můžeme bavit o tom, že ty vlastně, jak jsi se vrátil po tom zranění, tak jsi byl teda v rezervě Brna. Jasně, aha. Jo. A tam se staly nějaký věci, ty už mi se vyprávěl, tak matně si to nějak pamatuju. Jasně, no tam to bylo jakože veselý, no. Povídej. Ty vole, jelikož jsem začal ten fotbal úplně extrémně fakovat a nejenom fotbal, ale úplně kompletně celý život, protože ty vole, jakože přišlo mi to takový strašně nečestný od toho života, že se ke mně zachoval fakt nechutně. Takže ty vole, jsme začali chodit spíš jako na večírky a tak, že jsem se chtěl víc bavit v tom životě a fotbal jsem měl tak nějak na druhý kolej. K tomu jsem se dostal ty vole takovým jakože srandovním způsobem, protože dejme tomu, ještě ty vole takovej malej neny tady říkal, pojď, ještě to dáme, že to ještě půjde, i přes tu rezervu, že se nějak ty vole tam dokopu. Tak ty vole, mákl jsem ještě přípravu celou, ty vole, dal jsem to. A zase jakože pohoda, banánu jak svině, a to jsme hráli jako fakt dobrý přípravák, to bylo všechno s ligovýma, druholigovýma týmama. A měl jsem fakt třeba gól na zápas průměr, že v každém zápase jsem dal jeden, dva góly, to bylo dobrý. A tak nějak si říkám, že to půjde. To ještě zvládnu. A pamatuju si, že to trénoval ty vole Mazura a přišel tam s nějakým tím asistentem a říkal, kolik dáš gólu. A říkám 3 a jdu do Ačka. OK. Dal jsem 3 kokos, ani to nepřeřadili. Na strany. Ale v té době... Jako v nějakém zápase? No, v přípravě. A bavil jsi se s nima o tom, nebo jak vlastně funguje takováhle komunikace, když oni ti řeknou 3 góly a jdeš do Ačka, ty jsi dal ty 3, no. Tak bylo to, že ty jsi za nima pak šel, nebo komunikovali jste spolu? Hele, oni to říkali podle mě tak, že si myslel, že to nedám, víš. No, protože tam byl docela zásadní problém, že v té době tak bylo v Brně 6 útočníků, což je extrémně v hajzlu. A no, teď jasný. Jsi v rezervě a útočník v Ačku tak má prostě přednost, jo. Když je ty vole po... ty vole 5letým zranění. No ale to jsem právě doplatil. A takže já jsem tam asi jako fakt nemohl být ani přeřazený, protože co budeš dělat ty vole se 7 útočníkama a za prvý a za druhý ty vole tak měli jako fakt třeba nevím, v té době mohli mít 3x, 4x větší smlouvu. A asi nebo jako nevím. Podle mě, kdyby mě přeradili, tak podle mě já bych dával banány i v tom Ačku, ale oni asi si to spočítali, že nemůžou dát do rezervy někoho z Ačka, který ty vole bere tady, já nevím, 100 tisíc, víš. No jasně. Základ. Jo, ty finance jsou potom taky dost velký rozdíl v tom fotbale, no. Nebo mají dost velký vliv. Takže to dopadlo tak, že... Ta příprava skvělá, zase jsem se tak nějak jako do toho dostal rychle, protože mákl jsem hodně a hráli jsme první mistrák, to jsem vyhrál 1-0, to jsem dával banána, sice z penalty, ale gol to byl. A říkám, OK, v pohodě, nějak to doklepu. A tady to si pamatuju doteď, že přišel ty vole, to jsem chtěl vraždit. Měli jsme druhý zápas a... Potom Ačko mělo, vlastně hráli v sobotu, my jsme hráli v neděli, takže ty hráči z Ačka, ty útočníci, kteří nenastoupili v lize, tak šli hrát za juniorku. A byli tam jako takový kluci, Mezlík a Pavel Simr a tak, jako dobří fotbalisti, ale ty vole byli třeba po 2-3 měsíčním zranění. A ty vole typek, který se jde rozehrávat absolutně bez fyzičky a bez jakýkoliv formy, tak přijde do ty rezervy a kokos mě posadí na lavičku a to bylo v piči. To jsem jako hodně kousal. První zápas jsem ještě zkousil, druhý zápas už ne, to jsem viděl, když přišli do kabiny, tak ty vole ve mně jakože tak nějak splál požár a ještě jsem tak nějak čekal na tu soupisku, jak trenér napíše, on ji napsal na to, na tabuli
A já jsem nějak bouchal, tak jsem po něm hodil kopačky. Tak jsem po něm hodil kopačky a to jsem měl jako fakt průser, to jsem měl i nějakou pokutu, tak jsem mě zavolali na kubereček, že to, tak jsem jim vysvětloval, že je to v hajzlu, že prostě mám formu, že mám být váčku a ať mě tam dají, nebo jdu do prdele. Ty vole, další zápas jsem hrál. Další zápas jsem hrál v základu, takže to jako pomohlo, že jsem byl jako na koberečku a dal jsem góla. Prohráli jsme ale ty vole tuším 2-1, 3-1, ale dal jsem banána a říkám v pohodě, mě asi nechaj hrát teďka, když jsem udělal trošku peklo. Ty vole, a pak jsme hráli právě ve Znojmě, odkud jsem odešel. Takže pro mě důležitý zápas, měl jsem formu, měl jsem kurva 100% hrát a došel jsem na ten špíl a zase tam vole se vyrojili. Hráči sáčka, tak říkám, počkám si na tu soupisku. A já jsem tam zase nebyl, ale já jsem na lavičce. No a já jsem tam pěnil kámo celou dobu na tom, na té lavičce a on mě poslal o poločase, že se mám rozběhávat. Kámo, jsem se rozběhával do 80. minuty. On mě v 80. minutě před tribunou Znojemskou, odkud jsem zešel, kde jsem si chtěl zahrát a dal bych tak 2-3 góly, kdyby hrál v základu, tak mě ty vole zavolal, že mám jít jako na plác. Aha. A já jsem ho poslal do prdele. Já jsem mu řekl, že je čurák a že mu na to mrdám. A ty vole, tak to byl jako fopa úplně, kámo, před celýma tribunama, víš, tak tam prostě se to po sobě štěkali. Já jsem sundal dres, mrdl jsem to po něm. A to bylo zrovna Vinobraní. To bylo Vinobraní ve Znojmě a ty vole, to jsem se poprvé sundal tak, že jsem o sobě nevěděl, že jsem ty vole byl tak nasranej, že jsem ty vole vyklopil snad půl litra ty vole vodky na ex. Normálně na ex, já jsem to vole... Nedělejte. To nedělejte. Potom jsem ještě, jak jsem namrdaný, tak jsem trenér, než jsem jako odpadl do postele, pak jsem se zeblil všecko možný, tak jsem ještě trenérovi psal, že je úplný čurák, vole, a že tam nemá co dělat. To tak. Dvě základní věci. Nechlastejte, jste nasraný. A nepište texty nikomu, nejenom trenérům. Když jste opilí, tak nikomu nic nepište. A nedávejte storyčka dneska v novodobí době. Úplně základní prostě věc, když jdeš na party, víš, i si třeba dělám storyčka, když jdu na party, jasně. Ale prostě nic nepřidávám a až když ráno se vstanu, si to tak zhodnotíš. Se projedu a říkám, OK, tohle tam jde a potom, ty vole, ještě jsem tam dole nedal, ne? A tak jídle jízdy. Takže to je to nejhorší, co jsi mohl dělat. A jak to dopadlo? No. Hele, dopadlo to tak, že já jsem si chtěl vyrupat přestup do Znojma, protože oni, co si možná v druhé lize byli nebo něco takového, hráli jakože o to, oni potom se dostali až do ligy úplně. A měl jsem tam trenéra, který ty vole mě znal, který on se mnou byl v těch mládežnických kategoriích, takže on mě znal a začal trénovat potom Ačko. Takže jsem chtěl jít do Znojma, protože jsem věděl, že tam mi dají prostor na to, abych kurva zase mohl dávat banány. No a tak po tady tomto, tak si mě zase pozvali na kobereček a tam už jako byli to takový vláční, že mi ani pokutu jsem ty vole za to nedostal, kámo. Víš, za takový to pruser, tak se nedostal ani, protože oni věděli, že jsem jako fakt hodně nasranej. Bavili jsme se o tom, asi mi říkal, že prostě chci odejít, že tam nechci být, že nebudu dělat ze sebe debila tyhle v rezervě, když bych mohl hrát minimálně za nějaký druholigový tým na vyšších příčkách, anebo na nějaký horší, nějaký zlý, nebo nějakou takovou pičovinu, tak bych jako si myslím, že uhrál v té době, jako měl jsem tohle na to ještě pořád tak nějak tohle formu. A oni mi to teda zatrhli, že ne, že nepůjdu. Ono možná i bylo, abych nekecal, možná po tom přestupovým okně nebo něco takového, že jsem možná ani nemohl. A tak nějak, já jsem jako... To nemohlo být, že to by ti nemohli pustit ani hostovat, kdyby bylo po přestupovém okně. Já jsem chtěl na hostinky, já jsem nechtěl úplně na přestup. Jo, já vím, ale to máš většinou jedno a to samý přestupuje okno. Víš, že když nemůžeš přestupit, tak nemůžeš ani hostovat. Aha. To bys musel být bez smlouvy, abys mohl jít. Yes. No, nějak tak, jako fakt je to ty vole 10 roků, vole. No, jasně. Takže nevím přesně jak to, ale vím, že v ten moment, když jsem chtěl odejít, tak mě buď nechtěli nebo nemohli pustit, takže jsem tam půl roku ještě musel být, ale byl jsem ty vole smířený s tím, že i kdyby měl sebe lepší formu, tak já to neurvu z té rezervy, protože oni mě, bylo hodně těch věcí, kdy mi měli jako přiřadit do Ačka a s tím, že tam byl fakt přetlak útočníků, tak pokud by se tam 4 nebo 3, minimálně 3 nezranili, tak do Ačka jsem se dostat nemohl. No a pak jsme chodili jako spíš na tanečky, že já jsem šel ty vole vždycky to, šli jsme někam
do Tabarinu, ty vole, tam jsme to zavřeli a pak jsem se vyspal 2 hodiny a jel jsem na zápas a bral jsem to tak jako, že v pohodě, seru na to. Jo, už jenom jsi to tak nějak tak dohrával. Dohrával, no. Už jsem tak nějak i měl takovou tu, že ani nechci hrát, mě furt hnal takový ten motor, že ještě stihnu tyhle do těch 21, 22 hrát v Liverpoolu. To mě ještě furt hnalo. Ale pro mě hrát Českou ligu nebyla absolutně motivace. Já jsem to nechtěl hrát, pro mě to je jak když děláš zedníka, ty vole. Když přijde ti tam pár lidí, ty vole, na to a já jsem chtěl hrát, ty vole, před plnýma stadionama a toto, no. Takže tam nějak už bych to jako datoval k tomuto, nebo bych to přiřadil k tomuto datu, že už byl takový konec kariéry. No. Ale pak ještě srandy byly, co jsme se povídali, tak ještě ty si vlastně odešel hostovat nakonec do Znojma. Jasně, já jsem odešel do Znojma, to mě teda potom už po té sezóně tak řekli OK. No přišel jsem do Znojma a říkám, ty vole, rozběhám to tady, bude to všechno super. A nedostal jsi tam ještě nějaký příslib? Ty jsi říkal něco takového, že když tam budeš nejlepší střelec ve Znojmě, takže tě vemou zpátky do Ačka do Brna, nebo něco takového? Ne? Jasně, no, jo? Jasně, jo, klasicky, víš co, dej tam banány a půjdeš rovnou do Ačka, nebudeš vůbec se drbat s rezervou, protože kamo, jako fakt v té rezervě je to hrozný, co seš, vole, absolutně za tebe nemůžou rozhodovat výkony, tam hraje tolik aspektů roli, že tam seš fakt jenom prostě vyplňuješ věci tak a na rozehrávku, no. No jasně, no. Takže, že půjdu do toho Znojma a ty vole, tam to bylo dobrý, tam byla jako super parta lidí, úplně skvělý typci, bylo to tam strašně rodinný, kamarádský, vždycky prostě po zápase všichni, komplet celý tým, tak šel na pivko, víš, jenom prostě sedlo se, kecalo se, rozebíral se zápas. A tam ty vole, jsem si myslel, že to bude jako skvělý a rozběhal jsem to, tak nějak tu fyzickou část přípravy jsem měl za sebou, pak se šlo do té technické a vole, byla zima jak svině a ty vole, pak mi zajel borec normálně kolíkem na palec, takže mě naštípl palec, že mi to opuchlo. A to byl, ne, to nebyl levý, to byl pravý dokonce. A ty vole, víš, jak je to v prdeli s tím palcem, že ono, i když to máš uzdravený a zahojený, tak ono ti to furt bolí, to cítíš. A teďka ty kopačky, jak máš úplně, strclý, tak prostě nemůžeš v tom vydržet, to prostě bolest jak svině. Takže jsem začal brát ty vole nějaký prášky, ty vole na bolest, Aulin se to jmenovalo. A tím jsem se jakože fetoval na každý trénink, abych vůbec jako vydržel prostě trénovat. A kokos teďka, jakože to je na hovno, když to bereš každý den a já jsem třeba po 3 týdnech, ty vole, tak si pamatuju, že jsme měli trénink a já jsem po tréninku si myslel, že jsem infarkt, ty vole, úplně jsem se tam sedl na schody, říkám, ty vole, v hajzlu. A teďka ještě do toho, tak jsem měl prostě tejpy na kotníky, se kterýma jsem hrával od těch dob zranění kotníků, takže jsem tejpy na kotníkách, palec vyhozený, ty vole, a do toho jsem žral prášky proti bolesti, takže jsem necítil bolest a ještě jak jsem běhal v těch kopačkách, tak jsem nějak nezaregistroval, že ten tape mě trošku víc tlačil do achilovky, do paty, než by měl. A prostě udělal jsem mi tam takový výrostek na tom, že jak máš tu kost, tak mi tam, tak mi to napuklo, vidět tam, nevím, píče. No. No. A v tento moment jakože konec, no, to už bylo srandovní. Ale víš co, jednu storku, co tam chci, co nechci, aby jsme zapomněli. No. Tak ty jsi mi něco říkal s tím, že jsi potřeboval během zápasu na záchod. Jo. Tak jak se k tomu dostaneme? To bylo... Já nevím, to myslím, že to bylo ve Znojmě. To bylo ve Znojmě, no. To bylo ve Znojmě. Ale jak na to teďka najít? Já si jakože nepamatuju, jak to přesně bylo. No my asi nemusíme na to nějak najít. Můžeš klidně říct prostě potřeboval si na záchod, nebo... Ale kdy to bylo? To bylo před zápasem, nebo? Hej, to i před zápasem se potřeboval na hajzle a teďka jsme nastoupili. A proč jsi nešel vlastně? No, protože už se nastupovalo. Jo, ty jsi si vzpomněl, že potřebuješ až při nástupu. Jo. Okay. To byla taková prostě story, že... nevím, jestli jsme to do prdele hráli, ale... Byl podzim, jako pěkný počasí, fakt jsem se ty vole těšil na ten zápas, tak tráva klouže, vole, je to úplně skvělý. A ty vole, teďka základ, jestli to je zase rada pro mladý, před zápasem se běžte vysrat, prosím, všichni. Ty vole, a teďka já jsem to nezvládl ráno, jsem se rozběhali všechno a v pohodě a už jsem byl jako takovej, ty vole, říkám, kurva, už by to mělo jít ven a furt to nešlo. A teď nastupujem na hřiště a ozvalo se to.
Erik, já mám do brdele, co teď mám dělat? A začali jsme hrát špíl, já jsem nemohl běhat. Já jsem prostě hovno v prdeli, ty vole. A tak jsem tam jako chodil a říkám, ty vole, musím dát rychle góla, dám rychle góla a jdu dolů, hnedka střídačka. Tak jsem se tam motal třeba 5-6 minut a teďka dostal jsem jako skvělý balon, který bych normálně si hodil jako dopředu, předběhl bych všechny a dal bych góla, jenže já se nemohl běžet. Takže já jsem ten balon jenom tak poťukl a teďka naštěstí byl vyběhlej golman, ne? Tak jsem mu z půlky přeloboval do brány, 1-0. Říkám, OK, trenére, smál. Tak se šel dolů, ty vole. Jo, a tam byly jakože dobrý storky, co se tam, ty vole, dělo. My potom třeba na konci sezóny, po těch palcích a všechno, tak já jsem, víš, jak to bylo... V průběhu toho půl roku, co jsem byl v tom Znojmě, tak já jsem vždycky třeba 14 dní trénoval, nebo týden 14 dní, co to tak nějak povolilo, a pak to zase samozřejmě začalo bolet, takže jsem zase šel do řití. Ale v tom mezičase, tak jsem vždycky tak nějak třeba 14 dní trénoval, šel jsem třeba na lavičku a jako hrál jsem já nejen 20-30 minut, protože neměl jsem určitě fyzičku na to, abych uběhal celý zápas. A ty vole, tam bylo dobrý, že my jsme jako chodili na tanečky s klukama, ne, rádi, a trenér, oni to kvitovali, oni říkali v pohodě, po zápase si běžte, ale my jsme chodili i před zápasem, že jo. A ty vole, teďka říká, hoši, zítra hrajeme důležitý zápas, nikoho nechci vidět prostě někde na baru, nebo na diskotéce, nikoho. Před zápasem. Před zápasem. Jasně, pohodě, kámo, v té době já jsem to měl tak v hajzlu, jak ty teďka, víš, jak máš všechno v prdeli, tak já jsem měl v té době, říká, jo, pohodě, jenom to říkal, tak mi to, ty vole, prošlo jedním uchem tam, druhým ven, a první co, jenom ty vole, jsem se převlíkl, a ty vole, kolik to začíná večer, tak jsme šli, my jsme tam měli takový vybraný bary. A kolik vás šlo? Hej, v té době jsme šli vlastně tři. Z toho dva byli z rezervy, takže ty s Ačkem nešli a já jsem byl jediný jakože s Ačka, takže já jsem jediný nemohl. Okay. A ostatní jako zůstali doma, asi teda. No a my jsme měli vždycky takovou tour, tam byl také jako Ševignon, tak tam jsme chvilku byli, pak druhý, třetí, čtvrtý a došel jsem, ty vole, Pajzl se tomu říká, a tak tam to bylo dobrý, tam se jako tancovalo všecko to a byli třeba, já nevím, měli jsme v 7 sraz a byli třeba 4 hodiny ráno, ne? A teďka šel jsem jako na bar otočit rundu pro kluky, ne? Tak jsem měl, ty vole, dvě vodky s tonikem a jdu, ne? Jsi tak jako veselé, ty vole. Spokojené, a teď se podíval přede mnou trenér, ne? A že kurva, co tu děláš? Trenére, no? To jsou paráka, ne? A že táni dom, ne? Tak jsem odjel dom a ještě jsem si jako v pohodě vzali, jsme si taxika, měli jsme tam barák, takže jsme... Ale víš co, já jsem si předtím jsem si na to nespomněl, ale teď mě vlastně došlo, co tam dělal ten trenér. No, on nás šel kontrolovat. Ve 4 ráno, jo? Jo, on tam byl ten trenér, tak on byl s funkcionářem ještě z jedním, co tam dělal ředitel, Kaja Hodák, zdravím Kaju, tak oni to šli takhle špiclovat, jestli někdo není na tom, jestli někdo není na baru, víš co? Takže oni to šli hledat. Okay, no. No a tomu jsem psal potom jakože taky zprávu. Víš, že já jsem byl rozměněný, vzali jsme taxika, ještě jsem to dopijel a napsal jsem mu, trenio, zítra je zápas, už běž domů. Klasicky na to toho víc. A tak ty vole, ráno jsme jakože došel jsem, dorazil jsem jako v pohodě, já jsem byl jako v klidu, víš co, že úplně, právě že fresh, mě se hrálo dobře. Víš, že jsi řekl uvolněný, ta psychika, víš, dobrá, dovolíš si všecko, je dobrý. A ty vole, teďka ten trenér, ten úplně vole, jak vrah, ne? Jako na všechny nebo na tebe? Hej, tak nějak jakože celkově byl jako nasranej takový, ale bylo mi jasný, kvůli čemu. No, a teďka četl jako tu hlavní sestavu. Já jsem věděl, že nebudu v základu, protože jsem neměl jako natrénovaný, že jo? Asi by to bylo něco jiného, kdybych jako byl v plný palbě toho zátěžový. A teď mě ani jako nezmíně, že si mám brat dres, víš, a pak jako tak dodatečně řekl a říkám, ty vole, OK, ne, dobrý. A potom mě poslal aj Rosto, aby jsme se, bylo to tuším 3-3 to bylo, a běž se rozběhat v pohodě, třeba v 70. já jsem se rozběhal, šel jsem asi v 80. na plac, a dobrý, vole, prchl se, víš, jak se ti říká, volná hlava, vole, jeden, druhý, vole. Golmana jsem udělal, dal jsem to do prázdný, tak jsem vyhrál 4-3, tak jsem si tímto jakože tento škralou, ty vole, smazal. A to jsi říkal, že kdyby jsi nedal gola, tak tam asi končíš, ne? Jo, určitě. Hele, ale já jsem stejně chtěl končit. Já jsem už nechtěl hrát fotbal dál.
Protože tam, tam ty vole, víš co, to bylo to, že tam přišla ta věc, že zase jsem se zranil a zase jsem, vole, byl na lavičce ve Znojmě a teďka zase půl roku, než se rozběháš, pak zase musíš dávat nějaký góly, aby se dostal nějak do ligy a to už bych ty vole do těch 22 Liverpool nestíhal. takže už jsem tak nějak věděl, že budu končit asi tak zhruba. Do toho jsem si natrhl sval. Aby to nebylo málo. Aby ale to ono, nebylo málo. Ono podle mě ty zraní už pak přišly s tou životosprávou, ne? Hele, že... víš co, já si spíš myslím, že ono to bylo tím, že nemáš dolečený jedno zranění pořádně. Okay, a to je další věc, na co jsem chtěl upozornit. No. Že prostě doléčit si to zranění a netlačit se hned na to hřiště, že no, jasně, ono to láká, prostě láká, strašně, to hned chceš hrát, víš co. A zvlášť, když nehraješ třeba 3 měsíce, a máš mít pauzu třeba 4. No jasně. A po těch 3 měsících ale už můžeš běhat, tak už tě to láká. Říkáš, ty vole, 3 měsíce jsem hrál, chcem nehrál fotbal, tak už chci aspoň, víš, už řeknu tomu je trenérovi, jasno, doktorovi, že už mě to nebolí, že už jsem fresh to pro. Ale ono se to potom vrátí. To by se je strašně, strašně se to vrátí. A ono hlavně je to, ty vole, že máš, dejme tomu, i když máš za sebou nějakým způsobem tu fyzickou, když se vracíš, tak nějakou tu fyzickou námahu, dejme tomu 2 měsíce běháš jenom a už si myslíš, že jsi zpevněnej, ty vole, ty svaly už jako ti říkají, OK, seš, vole, pevnej, vole, máš to napumpovaný, ale tam máš milion takových těch mini svalečků, vole, a vazů a všech těchto věcí, které jsou prostě po tom, že máš ty vole tady nějakou dlahu nebo sádru 3/4 roku na noze, tak jsou strašně ochabeny. A potom ty vole to právě, že to namáháš extrémně při pohybu. Ne, když běháš rovně tam a zpátky, to už máš svaly připravený, ale teďka jdeš na hřiště a uděláš nějaký pohyb, kde prostě se zasekne balón a teďka ten vás ti to neudrží, tak to prostě strašně rádo praská potom. Takže ono doléčit prostě zranění. Úplně ultra nejvíc. Hej, to jsem si říkal zpětně, že kdybych se k tomu měl vrátit, co bych udělal, a chtěl bych hrát ještě fotbal, tak co bych ty vole změnil, tak bych si dal, úplně by se vymrdal na všechny ty manažery a úplně všechny bych měl v prdeli a dal bych si ještě 3 měsíce navíc. 3 měsíce navíc volna. Jo. A chodil bych si trénovat sám a dělal bych si prostě, nebo zpevňoval bych si kompletně celý ty nohy, abych se mohl vrátit v pohodě. Sice by to... Psychicky je hrozně těžký, ale... No. Je to. A hlavně, ty vole, když ti to někdo neřekne, za prvý ti to nikdo neřekne a za druhý na tebe ještě tlačí, že musíš co nejdřív hrát, protože máš profi smlouvu a oni tě přece nebudou platit zadarmo. No, nebo za něco, co neuděláš. A jim je ve finále jedno, jestli si dojebeš prostě jako ohno. No jasně, no. Jim je to jedno. Právě. No, oni na tom, prosím, přemýšlí krátkodobě ty kluby. I strašně, no, strašně. Což říkáme každý týden v podcastu. Že a my mluvíme hlavně víc o přestupech, o chování těch klubů a tak v podcastech, ale ono tohle je úplně stejný. To, že víš, že jsi zraněný a než se dolečíš, už na tebe tlačí, musíš hrát. No jasně, ne? No. Samozřejmě chovej se k tobě jinak, než když jsi Ronaldo. No to je to samozřejmě, no. Nechaj tě to víc i potom dolečit, ale a to už je trošku jiná písnička. Hmm. Právě. Každopádně máš tam ještě nějaký příběhy, který třeba chceš říct. Máme tam něco, o čem jsme se bavili, nevím, co všechno chceš jako říkat, třeba ještě i z Brna, víš, o klucích, se kterým asi hrál, nevím, jestli to všechno nějak tak... Co přesně myslíš? Já si teďka úplně nespomínám jakoby všechno, ale... Jo, jak se chodil na tanečky, myslíš? No, tak, jako jsem vyprávil, a nevím, co chceš říct, co ne. Ale já nebudu úplně jmenovat, okay. Ale byli jsme s ligovýma fotbalistama, tak v Tabarinu, že zatancovací po zápase. V Brně budou lidi znát, nebo lidi z Brna budou vědět. Určitě, tam to končí v 10 dopoledne. To jsme byli na takovým pozápasovým tanečku, ty vole, a teďka jeden fotbalista, který tam byl se mnou, tak prostě tancoval, my jsme měli takovou módu, že jsme si vylezli na takovou tu stage pro Gogo tanečnice, víš, a byl si tam. No a on jak byl ty vole rozjetej, tak skočil dolů z toho mola a vlezl mezi kotník. A přišel druhý den na trénink pozápasovej a říká trenérovi, že trenér, sorry, mě tam někdo zajel, ale na špíle. to byla taková prdel. To máš štěstí, že už nemají video. Zpětně víš, že zpětně no dneska už by se trenér podíval. No jasně, no. Nic se prej, tak tam možná nikdo nezajel. Víš, že by do nikdo jiný do toho kotníku během toho zápasu. Prej, ty by někdo mi tam mega zajel. Ale okej, hele, já myslím, že jsme... Počkej, ještě ti řeknu jednu story, kámo. Hej, to nebyla...
Jakože já vím, že jsme jich říkal spoustu, podle mě jsme minim, jakože jich bylo třeba 6 a že jsme určitě nějaký zapomněli. No 100% jsme zapomněli, ale vzpomněl jsi si na jednu, kterou jsem ti myslím, že neříkal. A to je extrémně česká mentalita. Mm-hmm. Co jsme s Tomášem Okliškem, vlastně co jsme z Brna, tak my jsme jeli na repre ty 19, jak jsem se vracel vlastně po tom zranění, mm-hmm. tak jeli jsme na ten turnaj, jak tam byla ta Anglie a tady tyto věci. Mm-hmm. A tam vlastně začínali jsme na lavičce oba dva. Mm-hmm. A hrála hymna anglická, ne? Jo. A víš, vždycky stojíš i na střídačkách, že máš ruce za zárama a prostě stojíš a takovou zdáš tu, ten hod tomu týmu, ty jejich zemi, kam mám jít z Brna, ne, kreténi, ta hrála hymna. Víš, a opět si jako, že my jsme, vole, zapomněli, že to točí to televize, ne? Víš to v televizi? To je přímý přenos, kámo. A zachytili a potom, vás. No jasně, a teď oni to normálně, v přímý přenosu, tak to prostě bylo. A teďka, my jsme si to neuvědomovali, vůbec jsme nevěděli, že se něco takového děje. A potom druhý den ráno, tak nám volá trenér, bylo teta, jako technicko-taktická porada, to jsme jako řešili, rozebíral se zápas, co kde se dělá tak. A tak volá trenér, že všichni přijďte o 10 minut dřív. A to už si věděl, jestli něco děje, nebo ne? Ne, vole, já jsem nevěděl vůbec, že to je kvůli mě. Ne. Vůbec, absolutně by to nedocházelo. Kolik ti bylo? 18. A teďka ty vole, že než začneme tu přípravu technicko-taktickou, tak si musíme dát jednu kulturní vložku. Zaprto. A teďka víš, jako to obrovský plátno, ta promítačka, ne? Aha. A teďka to záběr na nás a my tam... Nemáš ten záběr? Hej, nemám to, nemám to. Kam, a to by byla střela, jak si měl tady to nevychytat, no. Ty vole, to bylo hodně vtipný, no. No a jak to teda skončilo, nebo co vám tam řekl? Hej, v pohodě. A všichni se museli smát. Jo, jak svině, ale on potom jako to vypl. Můžete mi k tomu vyčurát si něco říct. Můžete, ne, sorry. Ale on je v pohodě, že měl takový docela jako smysl pro humor, že to jako vychytal, že nebylo ani žádná pokuta, nic takového, ne, ale říkal, že ty vole, dávejte si pozor, vy magoři. To bylo jakože sranda. A tam jich bylo víc jako takových. My jsme hlavně s tím Tomášem Okleštěkem, ty vole, my jsme byli úplně kreténi. Víš, jak jsem já kreten, tak on je taky takový kreten. A teďka, když se podstatě, to spojíš, no jasně, konec, dva kreténi. Jo, víš, jak kdyby Beta teďka jela na represra. Ježiši Kriste, to by byla hrozná anarchie, ty vole. Víš, to si by, prostě... Jo, myslím si, že by repres skončila. Úplně, to úplně v prdeli. Hele, ono nejhorší je, že my, když někam jdem, tak i když nechcem, tak jsme vždycky hrozně hluční. No však právě, to je postura všude, ty vole. A to furt řveš a to je non-stop postura, to je úplně jedno, jedeš někam šalinou, jdeš si někam sednout na jídlo, jdeš někam do baru a všude jsme slyšet nejvíc a to nechceš. Hej kámo, jednu storku, co mám trošku jako mimo, jak jsme byli rozvážet ten merch, ne, tak spali jsme různě u lidí a v Pardubicích máme kámoše DJ, zdravíme Romana, tak spali jsme u něj, ne, a oni tam měli kalbu. Oni měli jenom kalbu, takže chlastali, že jo, měli tam holky a tak. A my, že nemůžeme nic, že prostě nemůžeme 100% pít, že musíme být v klidu, že půjdeme spát normálně. A ráno, že vstaneme, protože ráno jsme museli asi v 7, v 8 vyjet, fakt brzo jako. Že jsme měli takový režim prostě na celý asi 3 dny, nebo jak dlouho jsme to jeli. No a klasicky kecáme, že jo, jen tak, prostě pohoda, nic jako hroznýho. No jenom, že jak se bavíme, jak se smějeme, tak asi za hodinu za náma přišel jako ten Roman a on prej. Ty vole, vy tady hrozně řvete, musíte vole, být trochu v klidu, taky náš příjel sousedí, ale ten point byl v tom, že oni tam chlastali vedle a my jsme byli přízný, jako normální vztahu, normální, no. Prostě bez ničeho prostě a byli jsme unavení po dvou dnech, co jsme cestovali, no. A přišel na nás týpek, že tam prostě měli party a že my jsme hlučení. No jasně, že rušíte při party. Vole, no, jo, jako že nám je strašný peklo, no. Jo, no, tak, takhle no. Nějak jsme byli, takhle nějak jsme byli my dva, ale jakože úplně fakt v prostoru, kde se to nehodí, kde víš, jak repre je vždycky takový jako vážný a tam ty vole hodně, hodně jako píčovin. Třeba v Portugalsku jsme hráli a to jsme tam byli zrovna před, co bylo euro v Portugalsku? 2-4? No, jo. Bylo to. Mhm. Tak my jsme byli zrovna ubytovaní i v tom hotelu, co byla repre. Aha. A teďka my jsme tam, to bylo jako obrovské nějaké... A počkej, vy jste tam byli ubytovaní jakoby s Ačkem? Že jste... Ne, nebyli, tam jsme byli. My jsme tam byli třeba 2 měsíce předtím. Aha, ne, okay, než okay, bylo Ačko. A ty vole, tam bylo skvělý, že výtah nahoru, ty vole strašně vysoko a dolů, ale to ne, tak tam bylo přízemí. A tam bylo vždycky večeře. Hmm. A večeře tak byli, kámo to měl úplně od všeho všechno, to byly všechny druhý mas, na všechny různý způsoby, všechny druhý vole přílog, na všechny různý způsoby, já musím říct, co chceš, ne? Ty vole, tak vole, víš co, i flouci z Brna, ne, tam kámo chodili furt, vole, a teďka my jsme šli na večeři
A vole, už jsme jeli potom, jako rozloučili jsme se, jeli jsme nahoru, ty vole, a teďka za půl hodiny jsme si dali s oklím, vole, sraz dole, ne, což zase žrát, ne, a teďka, ty vole, žrali jsme tam řízky, víš co, házeli jsme to tam po sobě, jak kreténi, ne, a tam kamery zazne. Hele, a jak to vůbec fungovalo takhle na těch srazech, jako byl to velký luxus, když jsi jezdil za tu juniorku reprezentační? Jak kde, jako bylo to nadstandard vždycky, bylo to na standardní ubytování a celkově to bylo jako dobře udělaný, stadiony pěkný, všechno, ale nebylo to úplně, jak kde, třeba v tom Portugalsku, tak to byl fakt pěti hvězda, a jinak myslím, že tak čtyř hvězdy, že bývaly. Vždycky to byl jako pěkný apartmán, většinou teraz byl, nebyli jsme po jednom, ale většinou jsme byli po dvou, jo, což jako bývá, asi tak bývá. A jako v pohodě, je to příjemný, ty vole, třeba v té Itálii, když jsme byli, tak úplně skvělý, odehraješ zápas, ty vole, banánek, ne, ráno staneš, zapneš si televizi a díváš se na to, vole, v televizi, že jako fakt dobrý to bylo. No a to nás právě tam strašně zdrval trenér, ty vole, protože oni, ti Italové, oni byli ve stejném hotelu a my jsme se potkávali při tom, při snídani. Aha. A teďka, kámo, oni dojdou. Na čas, vole, jak jeden tým, jak vojáci, víš, všichni, vole, sladění, vyladění, úplně prostě stejně zaplý, prostě všechny stejné barvy, kámo, česká repre, vole, jeden, vole, 5 minut později, druhý, 10 minut později, jeden modrým, jeden v červeným, jsou jak bandráci, vole, tam, to bylo dobrý, a víš, tam byli ještě takový tohle, takový Magoří Fenin, vole, víš, taky úplně. A počkej, vlastně ten hrál s tebou, no, že? Jasně, Fenin. No, Fena. No, jaký byl Fenin jako mladý, to by mě docela zajímalo. Protože on jako jede jako hrozný jako jízdy. Jako magor, no. Jo, taky magor. Oni byli ale celkově na ty repre všichni takový tohle, takový, že rádi se bavili, no. Jo. Nějaký brýčík tam padl. No. A ty vole, jo. Ty vole, myslím si, že to jako v tom se, i v té repre fotbalový, tak se strašně odráží ta česká mentalita, že fakt ty vole, když jsem srovnal jakýkoliv tým, proti kterému jsem hrál, jakože z té Evropy, tak oni byli strašně disciplinovaní všichni, ty vole. Proto jsem říkal i do toho zahraničí, kdyby šel, že by se naučil asi vystarit takovýto disciplíně a těmto věcem. Než ty vole v Česku, protože to je jako mi tam fakt kolikrát přišlo úplně takový prostě retardí úplně, říkám, to není možný, vole. A ten tam byl Kuba Mareš, ten taky hra někde v Teplicích nebo něco, a to, víš, prostě tam furt nějaký píčoviny, tam byla furt ostuda, ty vole, nějaká. Jediný, kdo tam byl kámo disciplinovaný, tak byl Kamil Vacek a Šimunek. Ti byli, ti už myslím, že hráli v zahraničí, takže možná díky tomu tak dostali nějaký jakože režim a jak se chovat, ale my jsme byli fakt jak tohle, jak prostě výlet idiotů tam, ty jo. Jo, tak to občas známe, zastačí, když někam jedeme, já si to dovedu představit. No jasně, no. Právě, ale ono je v pohodě, když jsi v normálním životě, ale teďka, kdybys byl na nějakým předávání cen, nebo něco takového, a teďka my tam začneme dělat takovýto věci. Já si stejně myslím, že když prostě, oni jsou jsou nějaký YouTube ceny, že jo, nějaký předávání, to je, jsou i něco pro muzikanty, no, jasně, slabík, něco takový. A to je i pro rapper, je Slavík. Jo, tam budu příští rok. Okay. Já si myslím, že my až pojedeme na nějakou takovouhle akci, takže to dopadne úplně stejně, no, jak když jste jezdili s tou rapper. Právě, to bude jako ostra. Že tam, když nás takhle někam pozvou, tak to bude podle mě jenom kvůli tomu, že už nás tam 100% musí pozvat. No jasně. Takže prostě vůbec nikdo chtít nebude, víc. Jo, jako ono je to úplně po pruser. De facto neděláme nic jiného než prusery. Ale mě to baví, je to sranda. Jo. Nedudíme se. Máme tam ještě něco? Nebo máme toho dost? Já nevím, jak dlouho se bavíme, ale potom je to jako dost dlouho. Jo, já myslím, že máme něco. Nějakých půl hodinky tam bude, možná i hodinka, tyjo. Připravo to je hodinku, valím, jo? No, podle mě hodinku. Jakože zajímavý příběh, a hlavně chtěl bys něco vzkázat jakoby dneska mladým klukům, kterým je do mě tomu 15 až 18, víš, který třeba, hlavně asi pro ty, který to třeba s fotbalem myslí vážně a chtěli by se jako někam dostat. A třeba si tím jednou vyživit. Ty vole, já bych jim poradil úplně zasraně jednu skurveně důležitou věc, a to normálně aj klidně všem lidem, co se chtějí být v něčem úspěšní. Tak je, když máte nějaký ty svý konkurenty nebo cokoliv takového, ke kterým zhlížíš, a jdeš teďka s nějakým jako přehnaným respektem na ten trénink s něma, nebo na nějakou schůzku, nebo v čemkoliv to může být, když se bavíme o tom fotbale, tak jdeme tomu na trénink, tak vole, tam přijít do té kabiny a představit si je, jak serou, vole. Jak serou, jak sedí na hajzlu a tlačí a bolí žaludek. A to úplně ti přijde. Kam, ale víš, jak to pomáhá. To prostě naraz, vole, ti přijde, že to fakt normální člověk, že to není žádnej ocas. A v ten moment, kdy ho dostaneš na tu úroveň svou, že je to fakt člověk, tak si k němu dovolíš, vole, to, co si dovolíš v dorostu. Jasně. Takže tohle bych vzkázal.
Představujte si lidi, jak serou. Super. ale asi jo, ono... Řekl jsi to tak, jak jsi to řekl, ale ono ve finále je to jedna z těch věcí. Je to spojený prostě s tou hlavou, že jo? Mm. Je to spojený s tím, jak přemýšlíš a obklopovat se těma správnýma lidma. To funguje. Jo? Mhm. Já už jsem to předtím, proto jsem to ani neto. No jasně, no. Obklopovat se správnýma lidma a kdo ví, třeba jednou budeme dělat agenty my. Dneska kukum se na to, dneska koukaj. Kdo ví, co budeme prostě dělat za 5 let, za 10 let. Nikdo to neví a myslím si, že je to taky jedna z těch sfér. Já čím víc jakoby dělám do fotbalu, tak vidím ty mezery, kde jsou. No jasně, no. Ať už to je třeba v cestovkách, který jako mají tam prostě mezery, vidím, jakým způsobem to dělají a dá se to prostě dělat líp. A stejně tak i prostě, když se tak nějak zjišťuju, jak se pracuje, nebo jak agenti pracují s těma mladýma, tak nechci být jej konkrétní, ale ne vždycky je to úplně takový, jaký by to třeba mělo být a neradí se vždycky přímo fotbalově. Je to hodně o těch penězích, což podle mě není ani správný, protože ty když jako agent poradíš nějakému svému klientovi, aby šel po penězích, tak ty ve finále z něj můžeš vydělat mnohem víc, když mu poradíš fotbalově, ale on se potom dostane víc a dostane těch peněz stejně víc. Ale je to jenom, samozřejmě, je to dlouhodobě nějaký proces, ale tak jsem odběh někam, kam jsem nechtěl možná. Hele, a existuje třeba nebo funguje ve světě, že tam mají nějaký kouče, nějaký jakože mentální nebo nějaký psychologi týmy? Funguje to, ale není to moc veřejný. Protože ona, když se tahle zpráva dostane ven, tak to lidi nepřijímají. Víš, lidi se tomu říkají, jo, víš co, hrajou fotbal, nezvládají to psychicky. Mm. Víš, že spíš se z toho dělají srandu. Takže, jasně. Hele, spoustu fotbalistů má mentálního kouče. Yes. Ale hrozně málo jich to přizná, protože třeba Sterling to přiznal, když hrál ještě v Liverpoolu a přestoupil do City, tak on to přiznal a dostal za to hrozný hejt. Fakt? Jakože fakt masakr. To je úplně debilita. Je to, ale víš, to je ta mentalita, že lidi prostě, to dostaneš od lidí, který nedokážou nějak inteligenčně, nebo na nějaký úrovni přemýšlet vůbec. Takže ono, víš co, když se na to podíváš, tak nejvíc jsou vidět jakoby takový ty hospodský fanoušci. No jasně, no. Jo. A ty vidíš v těch komentářích většinou. A nebo mladý děcka, který ještě úplně přesně neví, jak to mají formulovat a nemají úplně takovou představu, jak to všechno funguje a vidí všechno jednoduše. Což prostě nikomu nezazlívám, prostě každý má tu cestu postupnou i vyspěje. Víš co? Jasně. Není to všechno hned. Takže jestli ses na to ptal, mají? Ale není to úplně tak častý, že ví, že by to vytrubovali, jo, ale je to spíš za zavřenýma dveřma, ale mají. Jo, já si myslím, že to je ty vole hafo důležité. Teďka kolik se zabilo těch fotbalistů, že? Se mu vysilí, vole, všecko možný. No tam jako je mega aktiv, vole. Právě. A nejsou to jenom fotbalisti, víš co, to je všechno, to je jako ten mentální coaching. Ono jenom problém je, že dneska mentálního kouče dělá prostě každý franta. Víš, to je, že každý mentální kouč si přečte 2 knížky, už si myslí, jasně. Že je to v hlavě jakože frajer. No. Učí informace, co se tak, přečet. Tak, co někde týdem. Jako přečet, no. Ale ono nějaký jako vnitřní klid a právě tyhle věci jsou hrozně důležitý. A je to, myslím si, i do budoucna, i tohle je třeba jedna z věcí, kde je obrovský prostor. A pro mě třeba je do budoucna i velká motivace nějakým, neříkám, že konkrétně tímhle, ale tak nějak v těch všech věcích, co jsme se bavili, pomáhat jakoby klukům v Čechách. Jo. A na Slovensku, ať už se bavíme, víš, že třeba něco normálně s fotbalovou asociací, nebo si něco udělat úplně jako sám, ale samozřejmě ne teďka, protože zatím nemám úplně ty skills a oni to tam je hodně i o kontaktech a můžeme říct, že tam nejsou vždycky úplně čestný praktiky, takže je dobrý mít nějaký jako větší zázemí. Ale vidím v tom taky jednu z cest, prostě český fotbal, nebo zvlášť práce s mladých, ani náhodou není na ideální úrovni. Takže kdyby se s tím něco dalo udělat, tak já jsem jakože vždycky pro, ale zatím je to prostě někde furt na začátku. Já furt beru, že jsem na začátku úplně. Jasně. Víš, jak kdybych prostě minulý týden začal něco dělat, takže já to furt beru, takže postupně. No, za to ti cením. Jo, je to tak. Takže hele, když budete chtít Nennyho víc sledovat, tak jeho hudbu budete mít v popisku. Náš beta účet budete mít taky v popisku. Jo. A třeba se zase někdy uvidíme v nějakém podcastu. Tak jo, tak se mějte přesně tak, jak chcete a čau. To jsme to udělali iba najednou. Neplánovaně.